Cestující vybraných vlakových spojů si mohli již po 10. užít festival autorského čtení ve vlaku. Akci každoročně organizuje škola Michael spolu s Vysokou školou kreativní komunikace. Vybraní čeští autoři se tak společně se studenty vydali mezi cestující do vlaků Českých drah. Tak jako každým rokem jezdí spisovatelé příměstskými spoji. V letošním roce tam máme zase nějaké nové tváře, nové mladé začínající spisovatele, ale samozřejmě s námi jedou i matadoři, kteří se zúčastnili už i v minulých letech. Na festivalu se v celkem 30 vlacích představilo více než 30 spisovatelů, kteří předčítali ukázky ze svých knih. Píšu vlastně romantiku, takže tam mám i pár úplně nevhodných scén, takže jsem musela vybírat nějaký úsek, aby byl dostatečně zajímavý, ale zároveň, aby neodhalil moc a aby nebyl třeba nějak jako nevhodný i pro veřejnost, protože jsem nemohla samozřejmě vidět, jaká věková kategorie se mnou ve vlaku pojede. Já jsem se rozhodla vybrat úplný začátek, protože na to nepotřebujete kontext. Už z toho poznají ty čtenáři, jestli je bude bavit, jak je to psané, jestli je bude bavit humor a podobně, takže já jsem četla první 2 kapitoly a poté první část svojí povídky. Hlavním zaměřením projektu je namotivovat mladé lidi nejen ke čtení, ale také k vlastní tvorbě. Začínající autoři tady tak mají možnost pozbírat cenné rady. Nezačínat románem, protože to je taková malá sebevražda. Jo? Začít napsat z první vody na první dobrou, napsat 250-300 stránek. To se stává dobrých, to se stává málo kdy. Jo? Já bych začínal povídkou, prostě 5-10 stránek. Je to literární tvar, který má prostě začátek, konec, většinou teda nějakou by to mělo mít pointu, že jo, překvapivou nebo tak ta povídka. Ať se pokud možno obklopí co nejvíce lidmi, které jednak literatura zajímá a kteří pokud možno jsou také nějakým způsobem tvůrčí, ideálně literárně, protože jinak autorství textu je strašně osamělá činnost a člověk dřív nebo později si v tom může, pokud to nezdílí s dalšími lidmi, připadat velice osaměle. Akci předcházela také literární soutěž studentů. Ti nejlepší byli následně za svou práci odměněni. První místo získalo roční stipendium na škole Michael. Umístila jsem se teda s poezí, dopisy bez zpáteční adresy, je to takový básňový jako cyklus. Jeho předmětem je v podstatě jako reflexivní, nějaká meditativní poezie, nějak to prostě reflektuje jako současné pocity, nějaký proud vědomí a tak. Já jsem se účastnil vlastně povídkou Vzpomínka, kterou jsem psal, dejme tomu, nejdéle ze všech svých povídek, dejme tomu mi trvalo 2 měsíce nebo i 3 měsíce, než jsem jí zpracoval. Dával jsem si vlastně záležet na rešeržích a hlavně na té faktické správnosti. Slavnostní ukončení festivalu proběhlo tradičně na hlavním nádraží v Praze v knihkupectví a kavárně Luxor. Pro televizi Relax Kristýna Kubánková.